Ahoj, tak tohle možná bude ten nejdebilnější nápad, který jsem kdy dostal. Ještě musím jít pořešit nějak tady ten účast, to je úplně šílenost. Takže ještě jednou ahoj, tohle je ten nejvíc random spot asi, který jsem mohl vymyslet. Ne, ještě to není final rant pro tenhle rok, ten se hodně rychle blíží, ale dneska bych si chtěl jenom povídat o studiu v zahraničí. Chtěl bych se podívat na výhody a v uvozovkách nevýhody studia v zahraničí, co mi to dalo, co mi to v uvozovkách teda vzalo. Chtěl bych se podívat na internships a práce během teda studia. Začněme teda těma nevýhodama studia v zahraničí. Jedna z těch nevýhod, což mi nepřijde zas tak jako nevýhoda, protože se s tím prostě naučíte žít, je to, že jste opravdu sami. Že už momentálně žijete sami, obstaráváte si vlastně jídlo a záleží na tom, jak moc vás financují rodiče, tak i chodíte do práce. A vlastně se už začínáte stavět na vlastní nohy pomalu. Nevím, jestli to beru úplně jako nevýhodu, protože vám to dá strašně moc do života, ale momentálně to jako nevýhodu vidím. Jestli prostě jste zvyklí na to, že bydlíte s rodičema a máte sourozence, tak tady to bude velký klid a budete hodně často sami. Taky záleží na tom, jestli už máte nějakého staršího sourozence, který už si tím třeba prošel v té samé zemi, kam míříte právě vy. Například já mám sice starší ségru, ale ta studovala v Anglii a ve Francii, to znamená, že mi s Německem moc poradit nemohla. A já jsem teda byl ten první, kdo tam jel, dá se říct, na tu vlastní pěst. A to znamená, že jsem se nemohl nikoho zeptat, jak a kde hledat byty, jaký jsou ceny a jak získat třeba studijní půjčku nebo nějaký stipendium. Všechno jsem si musel postupně času získat sám. A to je vlastně jeden z důvodů, proč jsem vytvořil tady tu sérii videí. Protože už jsem si tím prošel a dost mě jakoby tady to běhání po úřadech a tak podobně naučilo. A tak si myslím, že je dobrý jakoby to předat dál. To znamená, že kdybyste někdo jel do Německa, myslím si, že by vám tady to mohlo nějak pomoct. Co mi to na druhou stranu ale dalo? Určitě bych chtěl říct, že ty benefity na 100% převažují ty zápory. A jeden z těch hlavních, který mě napadají, je, že jsem se dost osamostatnil. Naučil jsem se například vařit a našel jsem v tom jako takovýto svoje kouzlo. A dál jsem se naučil úplně ty základy, jako prát, žehlit si, nakupovat a pracovat s penězma. A dostal jsem dobrý základy jakoby do budoucnosti, do běhání po úřadech, protože německý úřady, hele, já nevím, proč si lidi stěžují na ty český úřady. A mimo těchto základních věcí jsem si prošel vlastně i dost jinýma věcma. A teďka, když tu takhle sedím s váma, tak se na ty věci jakoby ohlížím a vidím je úplně jinak, než když byly a stresovali mě. Něco mi říká, že tohle bude nejkratší díl z tady té série, protože nějak to dneska odsejpá. Internships neboli u nás teda stáže. Během studia v zahraničí budete určitě nuceni pracovat. V zahraničí je většinou vyhrazený pátý nebo čtvrtý semestr a ten se nazývá takzvaně internship semestr. Myslím, že už jsem vám o tom říkal. V tomhle půlroce jste povinni najít si práci ve vašem oboru a udělat zhruba nějaký 60-70, teď si to z hlavy vůbec nepamatuju, ale musíte pracovat full time. A to není dobrý jenom proto, že vás to naučí strašně moc, protože ta realita je opravdu jiná než to, co se učíte ve škole. Ale taky si tím vlastně něco málo vyděláte. Po internshipu musíte splnit něco, čemu se říká kolokvium. A potom se vám přečtou všechny ty kredity a můžete si hezky pokračovat teda ve svém studiu. Buď v té práci můžete zůstat, a nebo můžete teda quitnout a vrátit se zpátky do školy. Hodně studentů potom zůstává v té práci aspoň na part-time, protože je to prostě hezký přivýdělek a už jste tam prostě zajetý v té workflow a jste zvyklí na svůj vlastní příjem. O tom, kde jsem pracoval já, co jsem dělal a tak podobně, o tom si chci promluvit jindy. Byla to jedna z nejlepších zkušeností, kterou jsem kdy měl, ale jsem rád, že jsem nakonec odešel. Co se mi na studijních plánech v zahraničí líbí, je to, že když si dobře poskládáte rozvrh, tak vám většinou jakoby krásně zbyde půl dne, nebo prostě vám zbyde čas na to, abyste někde právě mohli pracovat part-time. Já bych pravdu řekl, tak z toho, co slýchávám kolem mě a z toho, co mi lidi různě říkají a na co si stěžují, tak mi přijde, že poskládat si dobře studijní plán na české škole je fakt strašně těžký. Na mojí škole bylo vlastně super i to, že jsem si mohl vybírat jak předměty v němčině, tak i v angličtině. Já jsem první semestr měl ještě předměty v němčině, ale pak jsem nějak prošel jakoby tím zkouškovým a řekl jsem si, že už bych to nechtěl do budoucnosti riskovat, takže od té doby už mám předměty jenom v ajně, ale dost toho lituju, protože jsem hodně z té němčiny zapomněl. A taky se mi líbilo to, že když už jsem studoval fotku, něco, co se studovat nemusí, tak mi bylo vlastně umožněno vybírat si i předměty z jiných oborů. To znamená, že já jsem si mohl brát předměty jak z communication design, tak z illustration nebo 3D animation. A to si myslím, že vám fakt hodně pomůže jako kreativně.
a hlavně se celkově naučíte mnohem teda víc. Já za sebe můžu rozhodně studium zahraničí jenom doporučit. A když už nepůjdete na celý studium do zahraničí, tak aspoň vyzkoušejte ten Erasmus. Je to prostě strašná šance, jak se přiučit strašně moc a myslím si, že si to užijete. Je to taky zároveň šance a taková lekce, jak se posunout v životě o zase jakoby o krok dál a jak se přiučit spoustu nových věcí. V příštím díle, v tom posledním, si chci teda popovídat o stěhování, o hledání bytů, papírování, registraci a různých operátorech a poplacích. A nakolik to vůbec vyjde, jakoby, jako celek. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, tohle bylo takový kratší video, doufám, že vás bavilo a vidíme se příště, zatím, čau.